Dobrý den, dovolte, abych se představil a představil zároveň naše pracoviště. Jmenuji se Václav Obruba, jsem vedoucím lékařem jednotky intenzivní péče Kliniky dětského dorostového lékařství Všeobecné fakultní nemocnice v Praze a první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Naše pracoviště se od podobných pracovišť odlišuje v některých aspektech. Za prvé přijímáme novorozence i některé novorozence s nízkou porodní hmotností z našeho spádu, což je Praha a Středočeský kraj. Ale jsou to i děti, které přijímáme rovněž ze stejného regionu a i z jiných částí republiky podle toho, jak je potřeba. My poskytujeme péči v různých oblastech, především to jsou však děti s dědičnými poruchami metabolismu a zaměřujeme se jako jediný v České republice na léčbu dětí, u nichž se selhaly ty dvě nejdůležitější životní funkce, to je cirkulace, oběh a dýchání. Jinými slovy, mluvím o metodě, která se označuje jako ECMO. V tomto případě my nahrazujeme po určitou dobu jak funkci srdce i plic, a to z velké části. Kromě uvedených léčebných metod provádíme i celotělovou hypotermii u novorozenců, kteří prodělali nedostatek kyslíku. Je to metoda, kterou používáme už od roku 2007 a máme absolutně největší počet schlazených novorozenců v naší republice. A k uvedené léčbě, tak jak jsem ji tady předestřel, je potřeba celá řada přístrojů. Jsou to monitory životních funkcí, přístroje pro umělou plicní ventilaci, speciální lůžka, které tady vidíte, výhřevná lůžka, inkubátory a tak dále. A v neposlední řadě jsou to přístroje pro podávání léků a infuzních roztoků, tedy infuzní pumpy. Jen pro představu, infuzní pumpa dokáže podávat léky v přesném dávkování, a to řádově na úrovni mikrogramech na kilo a minutu. A takovýto přístroj pro ošetřování kriticky nemocného dítěte nebo kriticky nemocného novorozence je potřeba celá řada. Jen pro představu, u takovéhoto dítěte vůbec není výjimkou, že používáme 10 až 12 nebo 15 infuzních pump. Možná, že předchozí výčet našich činností byl příliš odborný, a proto bych to rád přiblížil na konkrétní případě. Dám příklad holčičky, která k nám byla přijata, která tonula v septiku, v jímce, byla přiložena na jiné pracoviště, kde jí byla poskytnuta odpovídající péče. Nicméně ta péče má samozřejmě své limity. Když selhávala i umělá plicní ventilace, byla k nám přiložena k mimotělní podpoře, tedy k ECMO. A na takové dítě potom potřebujete opravdu celou řadu vybavení. Potřebujete mimotělní pumpu, která odvádí krev z dítěte mimo tělo, kde se okysličí a vrací se zpět. Jak už jsem říkal, k léčbě potřebujete, nebo je potřeba, velký počet infuzních pump. Pacient dostává léky, které podporují funkci srdeční, které podporují funkci cév, které přesně podávají potřebné výživy, potřebné živiny, ať už jsou to cukry, tulky a bílkoviny. A bez těchto přístrojů se opravdu v moderní době, moderní medicíně nelze obejít.